Čekmen je synonymem pro triatlon největší české triatlonové půlky. Za 13 let své historie se závod zapsal do srdcí několika tisíc českých triatletů a každoročně láká nové závodníky, kteří se chtějí poprat s třemi závody v jednom a především 113 kilometry čiré osobní výzvy. Historie závodu je inspirována a spjatá s legendárním Ironmanem. Právě v Havajské Koně se zrodilo zcela jiné pojetí sportu. Nebojovat se soupeřem, ale poprat se se sebou samým. Postavit se nejtěžším třem sportovním odvětvím, a to najednou. A po dobu mnoha hodin, v co možná nejtěžších podmínkách. Triatlonu neodmyslitelně patří dlouhé distance, kde závodníci bojují s nekonečnými úseky rozpálenými horkým sluncem v době, kdy už si první začínají sahat do svých nejhlubších energetických rezerv. Čekmen 2020. Že dříve řečené platí. Ale tentokrát na rozdíl od standardních zvyklostí zcela naopak. Startovní pole se v 7 stupních a vytrvalém dešti vrhlo vstříc 2 kilometrům plavání, což se nakonec ukázalo za nejpříjemnější část dne. Vše prvním depem počínaje se proměnilo v peklo na zemi, které nešetřilo nikoho od závodníků přes doprovod až pořadatele. Okamžikem startu cyklistické části se k dešti přidal silný vítr. V tu chvíli už nikoho nezajímal čas a závod se proměnil v boj o dokončení. Je-li letošní závod v něčem více podobný havajskému, je to právě návrat k prapodstatě triatlonu. Poprat se každý sám se sebou. Těžit ze silných stránek. Potlačit slabiny. A přežít podmínky závodu. Je to výzva. Tvoje výzva. Jen tvoje.